Nazdar lidi, vítejte u dnešní videjka a v dnešním videjku tady máme další top 10 po dlouhé době. Každopádně v dnešním videjku si dáme tentokrát ne skiny, ale bude to top 10 nejpoužívanějších pickaxů ve Fortnite. Ok, můžeme jít rovnou na to, let's go. Nazdar lidi, taková menší vsuvka. 87% lidí, co sleduje moje videa, mě neodebírá a pouhých 12% mě odebírá. Takže jo, jenom klikněte na to tlačítko odběru, ať mě nenaserete, bye. Takže na hashtag 10. místě se nám umístil pickaxe jménem Catwoman Grappling Claw. Na hashtag 9. se nám umístil pickaxe The X of Champions 2.0. Jakoby to je FNCS pickaxe. Na hashtag 8. místě Icebreaker, všichni známe, jo, prostě lopata XD. Na hashtag 7. se nám umístil pickaxe jménem Leon Combat Knife. Tedy myslím z nějaký spolupráce, jestli si jste, ale 100% jo. Na hashtag 6 se nám umístil pickaxe jménem The X of Champions, to je skoro stejný jako The X of Champions 2.0, akorát že The X of Champions je zlatý. Prostě musíte být champion, musíte být top 1 na FNCS, nebo top 50. Já jsem teďka jistě, mám pocit, že musíte být top 1 a máte to asi jenom na 2 měsíce v lokru a pak vám to zmizí. Úplně jdeme dál. Na hashtag 5. místě se nám umístil pickaxe jménem Reaper. To brzo budou teďka vracet, protože bude Halloween, že jo? Na hashtag 4. místě se nám umístil Candy X, což je takový pěkný vánoční pickaxe, ten budou si taky brzo vracet. Na hashtag 3. se nám umístil velmi oblíbený pickaxe Merry Mint X, to jako chci já od té doby, co jsem začal hrát Fortnite, tak ho chci prostě do okru. Na hashtag 2. se nám umístil pickaxe jménem Harley Hitter, to je od Harley Quinn, kdo by nevěděl. A na hashtag 1. Leviathan X. Jak překvapivý, kámo, Leviathan X chcem kurva všichni. A jo, F do komentářů pro Leviathan X, že ho ještě nepřidali. Nebo nepřidali, nevrátili. Zároveň Leviathan X nebyl v shopu k dnešnímu datumu 929 dní, což je fakt více jak 3 roky, to je fakt extra, mám pocit, že to je více jak 3 roky. Župé budu za každý like, za každý sdělení, za každý odběr a vidíme se zase někdy příště. Zatím čau. Přes zelenou louku, šel za ním myslivec, péro na klobouku. Pejsku náš, co děláš, že tak vesel sále, řekl bych vám, nevím sám, hopa skákal dále.